Na první pohled to byl úspěšný finančník, filantrop, přítel mocných, ale byla to jenom maska. Pod povrchem drahých obléků a soukromých tryskáčů se skrývala prázdnota. Predátor, který vytvořil svůj ráj, abych v něm mohl páchat peklo. Jeffrey Epstein. Jméno, které se stalo synonymem pro systémové selhání spravedlnosti. Dnes se nebudeme podívat jenom na titulky novin, ale zkusíme se podívat přímo do očí zla, kterému svět léta uhýbal pohledem. Přeji příjemnou podívanou. Jeffrey Epstein se narodil v roce 1953 v Brooklynu v New York City v židovské rodině střední třídy. Jeho tata Seymour byl dělník a zahradník a jeho mama Paula pracovala jako asistentka ve škole. Jedno Jeffreyho dětství přítel poznamenal, že Paula byla úžasná matka a hospodyně i přesto, že měla práci na plný úvazek. A sousedé o rodině říkali, že byli nejsrdečnější lidé. Jeffrey vyrostl v klidné soukromé čtvrti, popisované některými jako útočiště střední třídy. Už jako dítě projevoval velký talent na matematiku. Byl tak chytrý, že přeskočil druhý ročník a dokončil střední třídu ve 16 letech. Jeho vrstevníci z té doby na něj vzpomínají jako na někoho láskavého, i když také tichého a trochu nerdovského. Do této chvíle Jeffreyho dětství nemělo nic mimořádného. Ve skutečnosti by se dalo říct, že bylo poměrně klidné, dokonce příjemné. Tak jak se někdo s takovým dětstvím dostane k tomu, že se stane Epsteinem? Šel na vysokou školu studovat filozofickou matematiku, ale nikdy nedokončil studium. A právě tam, ve 21 letech, se objevují některé z prvních varovných signálů. Bez dokončené vysoké školy získal práci jako učitel matematiky v Dalton School, soukromé škole v Manhattanu, kam chodili děti některých z nejbohatších rodin v zemi. Tam několik bývalých žáků vzpomíná, že měl docela nevhodné chování. Věnoval příliš pozornosti žáčkám, které byly nezletilé, a dokonce navštěvoval večírky, kde s nimi otevřeně koketoval. Zde nacházíme jeho první pochybný čin bez následku. Na školním setkání Epstein díky své chytrosti tolik zapůsobil na otce jednoho ze svých studentů, že ho ten doporučil Ellenovi Greenbergovi, CEO firmy Bear Stearns, jedné z největších a nejuznávanějších investičních firm na Wall Street v té době. Toto spojení mu navždy změnilo život, přestože krátce potom byl Epstein ze slabé výkonnosti propuštěn ze školy a Greenberg neváhal nabídnout mu práci v Bear Stearns. Nastoupil jako junior asistent obchodníka s cennými papíry, měl talent jednat s milionářskými klienty a nabízet jim strategie, jak platit méně daní. Zde nacházíme jeho druhé pochybný čin, hraní na tenké hraně nelegálnosti. A místo trestu dostal odměnu. Udělali z něj společníka s omezenými právy. Nicméně, zanedlouho udělali chybu. V jednom ze svých finančních tahů porušil zákon, což donutilo firmu ho propustit. Epstein založil vlastní poradenskou firmu. Někdy pracoval pro vlády nebo pro milionáře a pomáhal jim získat zpět peníze z finančních podvodů. A jindy pracoval pro ty, kdo je ukradli. Dostal nějaký sankce, ale ve výsledku z toho podnikání profitoval, že se stal téměř nedotknutelným. Sociální psycholog Roy Baumeister vysvětluje, že téměř všichni máme 3 milné představy o tom, co je zlo. Za prvé, obvykle si myslíme, že lidi jsou dobří nebo špatní podle své povahy, jako by to bylo součást jejich DNA. Pod touto logikou někdo dobrý nemůže nic zlého udělat a někdo zlý je odsouzen jednat špatně vždycky. Za druhé, často věříme, že zlo pochází většinou ze sociopatů nebo psychopatů. Lidi bez empatie, bez výčitek nebo bez duše, jako by byli zvláštní druh. A za třetí, mnoho filmů nás přesvědčilo, že zlo vzniká z jediného dramatického zážitku v dětství, jako by se něco zlomilo uvnitř osoby a od té doby už není návratu. Baumeister ale říká, že realita je mnohem složitější a pro její pochopení je třeba se těchto představ zbavit. Začneme tím, že většina krutých činů není spáchaná psychopaty nebo sociopaty, ale asi 5% případů pochází od lidí, kteří skutečně potěšení vyhledají v ubližování. Ostatních 95% pochází z obyčejných lidí, kteří se nevidí jako zlí nebo krutí, ale jednají z touhy, impulzy nebo pohodlí. Taky zdůrazňuji, že morálka není něco, s čím se rodíme. Dítě neví, co je dobrá a co je zlé. Když chce hráčku, vezme ji. Když ho něco štve, může kousnout nebo strčit. Nedělá to ze zla, ale protože mu nikdo nenaučil opak. Morálka se učí postupně od rodičů, učitelů a společnosti.
A pokud ti někdo nevysvětlí, že krást je špatně, pravděpodobně to v dospělosti nebudeš vnímat jako špatné. Navíc, morálka se neformuje jen v dětství. Není to čip, který se nainstaluje jednou a už se nemění. Každý rozhodnutí velké i malé upravuje ten morální kompas. V případě Jeffreje možná rodiče učili ho, že porušovat zákon je špatně, ale pokud stále znovu zažil situace, kde porušení pravidel nemělo následky, ba naopak přinášelo odměny, jeho vnitřní kompas se mohl postupně odchylit. Takže být dobrý nebo zlý není pevná kategorie. Není to jednorázové rozhodnutí, ale něco, co se buduje časem z rozhodnutí. A co to znamená? I když se snažíš označit Epsteina za prostého sociopata, pravda je nejpříjemnější. S vysokou pravděpodobností se nenarodil jako monstrum. Byl to obyčejný člověk, který postupně překračoval hranice a nikdy nečelil následkům. Tak se s každým přestoupením více podal svým impulzům. A když ho nikdo nezastavil, naopak ho odměňovali. To je děsivé, protože kdyby byl prostě sociopat, mohli bychom si myslet, že jde o izolovaný případ, ale pokud nebyl, znamená to, že mnoho jiných lidí by se při jistotě beztrestnosti chovalo podobně a zdá se to, že tomu tak bylo. Epsteinovy vily by se staly místem setkávání některých významných politiků, podnikatelů a členů královské rodiny. Lidi, kteří využívali svou moc, peníze a vliv k tomu, aby dělali, co chtěli, s kým chtěli, s jistotou, že ji nikdo nedotkne. Epstein začal pracovat s klienty stále více zapojenými do temných operací. Jedním z nich byl Adnan Khashoggi, multimilionář, který tajně pomáhal vládě USA za vlády Ronalda Reagana posílat zbraně do Iránu. Něco tehdy zcela nezákonného. Ale to nebylo všechno. Peníze, které Irán zaplatil za tyto zbraně, byly odkloněni samotným prezidentem na financování protisandinistických sil v Nikaragui. Něco, co bylo také kongresem USA zakázáno. Takže nikdo nedostal trest? Samozřejmě, že ne. Když se změnila vláda, nový prezident je amnestoval. Proč? Protože byl taky zapojen. Další Epsteinovi klienti byli zapleteni ve věcech jako špionáž a praní špinavých peněz. Kromě toho, Epstein neustále cestoval mezi New York City, Evropou a Středním východem, zejména do zemí jako Saudská Arábie a Irán, což naznačuje, že nebyl jen prostým finančním poradcem, ale byl osobně zapojen do těchto operací a samozřejmě si za to nechal dobře zaplatit. Epstein řekl několika lidem, že pracoval jako zpravodajský agent. Někteří si myslí, že to byla lež, ale našli se falešně pásy s jeho fotkou, jiným jménem a adresou v Saudské Arábii. Navíc novináři jako Howard, Cronin a Robertson jej přímo spojuje s Mossad. Podle těchto zdrojů Epstein sbíral kompromitující informace o mocných lidech, aby je později vydíral. Později uvidíme, že tato schopnost získávat citlivé informace byla klíčová pro budování a udržení jeho moci. V roce 1987 začal Epstein pracovat se Stevenem Hovenbergem, finančním podvodníkem, na novém projektu Towers Financial. Model byl následující. Přesvědčovali lidi, aby investovali své peníze s slibem vysokých výnosů, ale vše byla lež. Firma negenerovala skutečně zisky, používali jen peníze nových investorů k vyplacení starších. Klasický Ponziho schéma. Mezitím se nechávali miliony, letali soukromými tryskáči a vedli život v luxusu. Když se podvod odhalil, ukázal se jako jeden z největších v historii USA a Epstein, který firmu opustil několik let před odhalením, nebyl za nic odsouzen. V roce 1988 Jeffrey Epstein založil vlastní finanční firmu J. Epstein & Company. Podle něj přijímal pouze klienty z více než $1 miliard. Ale něco nesedí. Dosud neexistuje důkaz o těchto údajných klientech, žádné záznamy, smlouvy ani jména, kromě jednoho. Leslie Wexner, majitel L Brands, společnosti stojící za Victoria's Secret. A to je důležité, protože Wexner je technicky jediné prokazatelné spojení. Proč se Epstein stal tak bohatým? Pravděpodobně získal spoustu peněz skrze podvody, vydírání nebo možné kontrakty se zpravodajskými službami. Ale protože vše se dělo ve stínu, Wexner je jedině veřejně a právně propojení s jeho majetkem. Epstein se stal jeho důvěrným finančním poradcem, jeho pravou rukou a v roce 1991 Wexner udělal něco velmi neobvyklého. Dal mu plnou právní moc nad svými penězi, což znamená, že Epstein mohl podepisovat šeky, kupovat nemovitosti a činit finanční rozhodnutí, jako by byl majitelem. Kolik tím
jimi Epstein vydělal, žádné oficiální číslo není, ale můžeme udělat rozumný odhad. Wexner má jméní blížící se 8 miliardám dolarů podle Forbes a v tomto světě často poradci velkých bohatství berou 0,5 až 1% spravovaného objemu ročně. Pokud Epstein bral 1%, bylo by to 8 milionů amerických dolarů ročně. Navíc Wexner mu převedl vysoce cenné nemovitosti, včetně manhattanské vily oceněně přes 70 milionů amerických dolarů. Ta vila nebyla ledajaká. Pravděpodobně největší soukromé sídlo na celém Manhattanu mezi Fifth Avenue a Madison v jedné z nejexkluzivnějších a nejdražších oblastí celého New Yorku. Tato vila se však měla stát scénou mnoha zneužití, kde desítky malých dívek vstoupily, aniž by věděli, co se skutečně čeká. Celkově se odhaduje, že Epstein získal alespoň 200 milionů amerických dolarů díky vztahu s Wexnerem, ale ani to nestačilo. Když vše vyšlo najevo, Wexner prohlásil, že ho Epstein okradl o 46 milionů dolarů. Díky vztahu s Wexnerem se Epstein pochyboval ve stále exkluzivnějších kruzích. Chodil na přehlídky Victoria's Secret, seznamoval se s modelkami a obklopoval se osobnostmi vysoké profilu, jako Donald Trump, Bill Clinton a princ Andrew. Jeff je skvělý chlap, je zabava být s ním. Říká se, že má rád krásné ženy stejně jako já a mnoho z nich je docela mladých, říkal Donald Trump. Dnes Trump by za tuto větu samozřejmě dal cokoliv, aby ji zmazal. Ten samý rok, kdy ho Wexner učinil svou pravou rukou, Epstein potkal Ghislaine Maxwell. Ghislaine Maxwell byla dcerou Roberta Maxwella, britského magnáta známého svým extravagantním životním stylem. Vily, soukromý vrtulník, luxusní jachtu. Ale za tím vším byl temný stín. Když Robert zemřel za poměrně podezřelých okolností, vyšlo najevo, že ukradl více než 400 milionů liber. Žil v přepíchu a zanechal tisíce zaměstnanců bez celoživotních úspor. Byl to jeden z největších finančních skandálů té doby a rodina Maxwellu se propadla v očích veřejnosti. Ghislaine, která vyrůstala v privilegovaném prostředí, ztratila najednou všechno. Bohatství, status a přístup k elitě. Až do setkání s Epsteinem. Muže s penězi, kontakty a bez problémů vstoupit do temných obchodů. Zpočátku měli Epstein a Ghislaine romantický vztah a ona se stala jeho pravou rukou v osobních záležitostech. Organizovala jeho program, dohlížela na domácí personál a představovala mu vlivné lidi. Epstein v tom pomáhal udržet životní styl, na který byla zvyklá. Dokonce jí koupil byt v New Yorku. Právě v této době, kdy se věci začaly opravdu kazit, ačkoliv většina lidí spojuje zneužívání s Epsteinovým ostrovem, všechno začalo mnohem dřív v jeho newyorském bytě. Není úplně jasně, jak to začalo. Co víme je, že od roku 1991 Epstein začal využívat své postavení a kontakty k lákaní mladých dívek. Využíval své vazby na Victoria's Secret, aby jim veštil práci modelek. A jakmile přišli do jeho bytu, můžete se představit, co se tam skutečně dělo. Ačkoliv to zprvu byly izolované případy, brzy se to proměnilo v něco perverznějšího. Spolu s Ghislaine vytvořili systém o tom, jak se přibližovat dívkám, co jim říct a jak získat jejich důvěru. Dokonce najali dívku, která měla tento způsob provádět. V soudních dokumentech vystupuje pod jménem Tiffany. Samo vypověděla, že 9 let od 1991 do roku 2000 bylo jejich práce nabírat dívky pro Epsteina, přičemž hledali ty nejzranitelnější. Dívky z rozbitých rodin s příběhy zneužívání, závislosti nebo opuštění, bez peněz a bez domova, nebo prostě samotné ve městě bez ochrany. Všichni však měli něco společného. Byli příliš mladé, tak mladé, že by bylo hodnější je nazývat dětmi. Podle svědectví Jane Doe byla neverbována ve věku pouhých 13 let. Tiffany k ní přišla s tím, že Jeffrey hledá modelky na zkoušení oblečení nebo fotosekce. Řekla jí, že vše je pod značkou Victoria's Secret a že by to mohlo přinést kontakty ve světě mody. Neformální pohovor se měl konat v Epsteinově bytě, kde jí měl dát více informací a ukázat, jak se připravit. Jakmile byla na sídle, byla odvedena do pokoje, kde ji Epstein donutil vykonávat intimní akty. A tento vzorec se opakoval znova a znova. Avšak to, co bylo původně jen pro Epsteina, brzy začali nabízet jeho nejbližším přátelům. A opakují, už to nebylo náhodné, ale perfektně organizovaná operace. Později byly nalezeny poznámky v Epsteinových nemovitostech s instrukcemi jako říká, že může být ve 2 odpoledne, protože má školu. Tak se Epsteinova vila proměnila v místo,
kde se mocní muži scházeli, aby páchali odpůrčiny s mladými dívkami. Tito muži jasně dávali najevo, že mají moc, peníze a kontakty a že pokud by někdo mluvil, ona nebo její rodina by pocítili následky. Tak to pokračovalo roky, až do roku 1996, kdy se Maria Fermer odvážila podat oznámení. Maria potkala Epsteina během jedné z jeho výstav a měsíc poté ji nabídl práci recepční v jeho newyorském bytě. Představ si, kolik mladých dívek Maria viděla přicházet osobně při vedeních Ghislaine. Jednou Epstein ukázal bezpečnostní kamery rozmístění po domě. Maria si všimla, že mnoho z nich bylo umístěno na soukromých místech, koupelnách, ložnicích a šatnách. Nepůsobilo to jako běžný bezpečnostní systém, spíš jako způsob dohledu a možná nahrávání všeho, co se tam dělo. Velmi pravděpodobné za účelem vydírání. Tento fakt je klíčový k pochopení toho, co přišlo dál. Jak už jsme zmínili, existuje teorie, že předtím, než se stal známým, mohl Epstein spolupracovat s Mossad. Není to definitivně prokázáno, ale několik zdrojů naznačuje, že mohl být spolupracovníkem nebo informátorem. Proč by to bylo důležité? Protože Mossad, jako mnoho zpravodajských agentur, je známý používáním velmi účinné metody kontroly mocných. Vydírání. Přivedou je do kompromitujících situací, natočí je a pak materiál použijí jako nástroj nátlaku nebo ochrany. Pokud tedy Epstein skutečně nahrával to, co se dělo s jeho hosty, to by mohlo být klíč k tomu, jak si po tolik let udržel beztrestnost. Když měl politiky, podnikatele nebo celebrity zaznamenané v kompromitujících situacích, vzali možnost ho prozradit. A pokud by se někdo odvážil ho zradit, měl s čím ho umlčet. V roce 1996 Maria pracovala na uměleckém díle, který Epstein zadal. Jednoho dne, když byla ubytována v jedné z jeho nemovitostí, Epstein ji požádal, aby si sedla vedle ní na posteli. Váhala, ale nakonec to udělala. Pak si sedla Ghislaine na druhou stranu a oba začali dotýkat. Maria se chtěla rozběhnout, ale byla zcela paralizovaná. Zatímco ji Epstein osahával, Ghislaine se jí snažila uklidnit, hladila jí po ruce a šeptala, že je vše v pořádku. Poté Maria zavolala newyorskou policii a FBI, aby oznámila útok. Agentom vypověděla a zdali se skutečně znepokojení. A co se stalo? Nic. Z nějakého důvodu byla stížnost na Epsteina zakopana, jako by nikdy neexistovala. Do roku 2000 byl Epstein ve vysoce exkluzivních kruzích New Yorku známý. Chodil na gále, soukromé večeře a aukce umění. Ale bylo to zvláštní. Všichni znali jeho jméno, ale nikdo nevěděl, čím se živí. Tvrdil, že je finanční poradce, ale nikdo nemohl zmínit jediného klienta. V kontextu se magazín Vanity Fair rozhodl napsat profil. Autorkou byla Vicky Ward a už při setkání jí něco vadilo. Epstein chtěl kontrolovat absolutně všechno. Jaké fotky se použijí, jaká slova se publikují. Trval na tom, že chce vypadat jako filantrop, oklopený vědou, uměním a prestiží. Ale čím víc Vicky pátrala, tím víc nacházela rozpory. Až jednou narazila na jméno Maria Fermer. Jejich mladší sestra Annie byla obětí. Vicky je oba vyslechla, potvrdila jejich tvrzení a připravila solidní reportáž. A než článek vyšel, musel být dodržen žurnalistický protokol, kontaktovat Epsteina a dát mu možnost odpovědět. Jeffrey nejenže odmítl, ale zavolal šéfredaktorovi Raymondu Carterovi a požádal, aby se článek nepublikoval. Pak přišly dárky, nejprve hlava kočky, pak dokonce náboj. Když článek nakonec vyšel, sestry Fermer už nebyly v něm uvedeni. Jejich výpovědi byly odstraněni a titul zněl Talentovaný pan Epstein. Časem se síť zneužití neustále propracovávala a stala se sofistikovanější. Jeho základna byla v Palm Beach a nebyla to náhodou. Palm Beach je ostrov oddělený od zbytku Floridy, spojený je několika mosty. Místo exkluzivní, téměř nedostupná. Nejméně klamavé je, že jeho vila byla jen pár minut od mnohem chudší oblasti. Ideální terén k nalezení zranitelných dívek s ekonomickými nebo citovými potřebami, které Epstein přesně uměl využít. V té době už nebyla jen jedna dívka najata k náboru, byla to celá síť. Měl dívky infiltrované do středních škol v chudších čtvrtích, aby identifikovali další mládě, které vypadaly, že potřebují pomoc. Pak je oslovili nabídkou: chceš si vydělávat $200 za 30-minutovou masáž? Byly zoufalé a byly to snadné peníze, takže mnoho z nich souhlasilo. Ale když přišli do domu, zjistili, že u masážního stolu je Epstein, zcela nahý. Co se pak stalo, můžete si sami představit. Na konci jim říkal: tady jsou tvoje $200 a dalších 200 pro dívku, která tě přivedla. To pokračovalo roky. Až v roce 2005 jedna dívka přiznala své macéše, že bohatý muž ji osahával. Žena zavolala policii a řekla, že domnívá, že její nevlastní
vlastní dcera nebyla jediná. Policie Epsteina vyšetřovala více než rok, ale přitom Michael Reiter, šéf policie, pozoroval něco znepokojivého. Státní zástupce Barry Krischer, který reprezentuje stát a rozhoduje o obviněních, byl v případu příliš mírný, takže Reiter požádal o pomoc FBI. Našli fotografie nezletilých, knihy o sadomasochismu a vypovědi zaměstnanců, že Epstein měl masáže až 3krát denně. Našli důkazy o dívkách, které byly neverbovaní z Jižní Ameriky a Evropy, stejně jako trojčáta ve věku 12, které byly přivezeni z Francie na Epsteinovy narozeniny a druhý den vraceni po jejich zneužití. FBI identifikovala 34 dívek jako přímé oběti. Policie z Palm Beach dospěla k závěru, že Epstein by měl čelit 4 obviněním z nezákonných vztahů s nezletilými a 1 obvinění z útisku. Michael, šéf policie, byl přesvědčen, že bude odsouzen. Důkazů bylo příliš mnoho, nicméně Krischer, státní zástupce, učinil rozhodnutí, kterému nikdo nerozuměl. Místo podání obvinění a vedení případu k soudu poslal případ před velkou porotu. Velká porota je skupina občanů, která přezkoumají důkazy a rozhoduje, zda existuje dost důkazů k formálnímu obvinění. Ale tento proces, který probíhá za zavřenými dveřmi, se obvykle používá, a všichni to věděli, k zmírnění obvinění nebo zamezení vážných odsouzení. A to se i stalo. Nakonec byl Epstein obviněn pouze z jednoho méně závažného obvinění, z požadavku na prostituci. Nic z toho, co se týkalo zneužívání mladých dívek, ač většina obětí byla ve věku 14 a 15 let. FBI nebyla spokojená, otevřela nové vyšetřování a podařilo se jí předložit rozsáhlejší obžalobu. Ale znovu případ skončil v rukou federálního prokurátora jižního obvodu Floridy, Alexe Acosty, a znovu došlo k dohodě. Epstein se souhlasil s přiznáním viny ze 2 vážných bodů prostituce a Acosta mu udělil celkovou imunitu před jakýmikoliv federálními trestnými obviněními. O roku později Acosta obhajoval své rozhodnutí s tím, že mu řekli, že Epstein patří do zpravodajství, že je mimo jeho dosah a že by se do toho neměl míchat. Trest byl posměšný, jen 18 měsíců vězení, a dokonce to ani nesl jako přinejmenší. Nebyl poslán do běžné věznice, ale do okresní vězení s mnoho mírnějšími podmínkami. Po několika týdnech mu udělili zvláštní povolení opouštět vězení 6 dní v týdnu až 12 hodin denně, údajně aby mohl chodit do své kanceláře. Jinými slovy, jen tam spal a trávil dny venku. Nakonec si odseděl jen 13 z 18 měsíců a byl propuštěn pod podmínkou na rok. Nesměl opustit stát, musel se registrovat jako sexuální útočník a nesměl se přibližovat k nezletilým. A co se stalo potom? Letal s jim tryskáčem, navštěvoval své nemovitosti v New Yorku a podle pozdějších svědectví pokračoval v náboru, plácení, zneužívání a krytí. A jako by to nestačilo, Epstein si našel čas taky hrát klíčovou roli ve finanční krizi v roce 2008. Té, která ponechala miliony bez domova, bez práce a bez úspor. Nestačilo mu ničit životy soukromně, pomáhal také potopit globální ekonomiku. Mezi lety 2000 a 2007 byl Epstein prezidentem firmy Liquid Funding, která půjčovala peníze bankám a jiným finančním institucím. Zdánlivě normální činnost, ale pod jeho vedením začali přijímat jako zajištění jiné typy aktiv. Když dříve sloužily jako jistota akcie nebo dluhopisy, Epsteinova firma začala přijímat balíčky hypoték, dluhy běžných lidí, splácejících své domy. Logika byla, že pokud lidi platí měsíc za měsíc, půjčka je zajištěna. Problém byl v tom, že mnoho těchto hypoték bylo vysoko riskantních, udělených lidem, kteří pravděpodobně nebudou schopni pokračovat v platbách, a přesto se prodávali jako bezpečné investice. A pak se stalo nevyhnutelné. Tisíce lidí přestali plácet své hypotéky, zajištění ztratilo hodnotu, celý systém se zhroutil, banky zkrachovaly, trhy se zhroutily a začala krize roku 2000. Samozřejmě Epstein nebyl jediný viník, ale pomohl postavit jednu z klíčových kostek katastrofy. A jak ve většině svých aktivit, i tady vyšel bez újmy. Bez nikoho, kdo by ho zastavil, Epstein vynesl svůj provoz na další úroveň. Odlehlý ostrov v Karibiku zvaný Little James na palubě svého soukromého letadla přemísťoval spolu s komplici a hosty mladé dívky. Některé procházely ze Spojených států, jiné z Evropy a Jižní Ameriky. Na ostrově byli oběti izolovaní, bez možnosti odjet, zatímco Epstein a jeho hosté je používali jako součást svého zabavního programu. Kdo byli ti hosté? Seznam naznačuje jména jako Bill Clinton, Kevin Spacey, Prince Andrew, Chris Tucker, Ellen Dershowitz a mnoho dalších. Samozřejmě, být na ostrově automaticky neznamená, že spáchali trestný čin. Elektrikář, který tam pracoval, řekl, že viděl několik mužů s mladými dívkami, ale že byli i taci, kteří jen jedli, povídali si a odjeli. Co tato informace ale ukazuje, je, kdo udržoval vztah s Epsteinem i poté, co se obvinění a oficiální registrace jako sexuálního delikventa staly veřejnými. V roce 2000
2015 stalo se něco důležitého. Virginia Roberts, později Virginia Giuffre, měla odvahu podat žalobu. Tvrdila, že v 15 byla najata Epsteinem a Ghislaine, aby byla sexuálně otrokyňou a taky byla nucena mít pohlavní styk s princem Andrewem. Její výpovědi se staly mezinárodní zprávou a i když právně to nakonec mnoho neznamenalo, stalo se něco důležitého. Mnoho žen, které viděli, co Virginia udělala, začaly přemýšlet, že by taky mohly mluvit. Tak se v roce 2016 objevila další žena identifikovaná jako Katie Johnson, která podala žalobu tvrdící, že ve 13 byla přilákaná na Epsteinovy večírky, sliby peněz a modní kariéry. Tvrdila, že Donald Trump ji udeřil a znasilnil. Tato obvinění způsobila mediální bouři. Veřejnost se ptala, jak hluboký byl dosah Epsteinových zneužití a jeho blízkého kruhu, ale znovu spravedlnost nepostupovala. Katie dostala tolik hrozeb, že musela žalobu stáhnout. Nicméně Julie Brown, reportérka z Miami, se případu nevzdala. Více než rok pohrabala tisíce soudních dokumentů. Mnoho z nich byly spojení nebo pohodlně ztracené. Našla svědectví, policejní zprávy a důkazy, které včas nikdo nepoužil, aby Epstein řádně postavil před spravedlnost. Našla několik obětí, vyslechla je a potvrzuje, že alespoň 80 mladých dívek bylo zneužito a později se odhadovalo, že jich možná bylo ještě víc. Nakonec v roce 2018 Brown zveřejnila své vyšetřování Perversion of Justice. To byl zlomový bod. Skandál explodoval a veřejný tlak byl tak intenzivní, že federální úřady musely zareagovat. Tentokrát obvinění znovu otevřeli případ a 6. července roku 2019 byl Jeffrey Epstein zatčen na letiště v Teterboro, New Jersey. Tentokrát obvinění lépe obdržela, co opravdu dělal. Obchodování s mladými dívkami. Byl okamžitě převezen do Metropolitan Correctional Center v Manhattanu, federální vězení údajně vysoké bezpečnosti. Prohledali jeho sídlo a našli stovky a možná tisíce fotografií nahých žen, některých nezletilých. A v sejfu objevili CD označená jmény, která ukazovala, která dívka byla s kterým mužem. Taky našli $70,000 hotovosti, 48 diamantů a falešný rakouský pas. Vše připravené pro útek, pokud by to bylo nutné. O 2 dny později přišlo formální obvinění. Minimální trest byl 45 let vězení. Pro 66letého muže jako Epstein to prakticky znamenalo doživotí. Týden potom případ explodoval ještě víc. Byly zveřejněny stovky stran důkazů, svědectví, záznamy letu jeho soukromých letadlem a to nejvýbušnější. Jména, politici, podnikatele a veřejní osobnosti, které byly taky zapojeni. 18. července se Epstein pokusil vyjít na kauci. Nabídl $100 milionů amerických dolarů. Domácí vězení v jeho manhattanské rezidenci a elektronický náramek, ale soudce to neumožnil vzhledem k jeho minulosti, kontaktům a penězům. Bylo jasný, že mu nelze dát ani cent volnosti. To byl tvrdý úder pro Epsteina, muže, který roky uchýbal zákon ve svůj prospěch. Následující den, 19. července, veřejný tlak přinesl výsledky. Alexa Costa, ten prokurátor, který kdysi udělal osudnou dohodu a byl později jmenován ministrem práce u Donalda Trumpa, byl nucen rezignovat. Několik dní poté nasledovalo několik velmi konkrétních okolností. Když byl Epstein dopraven do vězení, bylo stanoveno, že bude mít spoluvězně a že dozorce jej musí kontrolovat každých 30 minut. Ale v noci 9. srpna byl jeho spoluvězen přemístěn a nikoho nenahradil. Navíc dozorci usnuli téměř na 3 hodiny a později falšovali hlášení, aby to zakryli. Navíc 2 kamery před celou přestaly fungovat a 3. měla poškozený záznam. Nasledující ráno, 10. srpna, když rozdávali snídaně, našli Epsteina v bezvědomí v srdeční zastávě. Byl na kolenou s kusem prostředádla přivazením kolem krku. Odvezli ho do nemocnice, kde byl v 9:39 ráno prohlášen za mrtvého, ale ani jeho smrt nebyla správně řešena. Přemístili tělo, aniž by zacházeli s celou, jako se scénou zločinu podle protokolu. Dokonce ani nevyfotili jeho tělo tak, jak ho našli. Všechny tyto nesrovnalosti, spání dozorců, falšovaná hlášení, selhání kamer, nedodržení protokolu vyvolaly teorie, že Epstein se nezabil sám, ale byl odstraněn. A tato teorie není úplně šílená, protože jeho smrt někomu velmi neprospívala. Epstein měl informace o mocných mužích s penězi, vlivem a hodně co ztratit, kdyby vše vyšlo najevo. S jeho smrtí by soud už neproběhl. Žádná další jména, žádná další svědectví. Je tu ještě jeden detail, který podněcuje pochyby. Epstein byl první zaznamenaný případ sebevraždy v Metropolitan Correction Center za 14 let. Hlavní patolog města New York Barbara Sampson provedla pitvu a určila, že šlo o sebevraždu uškrcením. Ale Michael Baden,
bývalý hlavní forenzní lékař města, s tím nesouhlasil. Michal pracoval na vysoké profilových případech, včetně procesu O.J. Simpsona a vyšetřování vražd Johna F. Kennedyho a Martina Luthera King Jr. Podle něj zlomeniny v krku byly více konzistentní s udusením než s oběšením. Tvrdil, že více než 1000 případů sebevražd ve věznicích, které prozkoumal, nikdy neviděl 3 takové zlomeniny. Také poznamenal, že rana na krku byla uprostřed, ne po čelisti, jako se obvykle v oběšeních stává. Značka byla tenčí než prostěrádla, která měla být použita, a na prostěrádle nebyla krev, zatímco v krku byla. Jiní experty, včetně chirurgů z Emory University Hospital, jeho tvrzení odmítli a namítli, že takové zlomeniny skutečně mohou nastat při sebevraždě, zejména u starších jedinců, protože jazýlka je křehká. Navíc 2 dny před smrtí 8. srpna Epstein podepsal svůj poslední testament, což by mohlo naznačovat, že se připravoval ukončit vše. Pro jiné to naznačuje, že věděl, že něco přijde a chtěl vše vyřešit, než se to stane. Epstein se zabil, nebo ho někdo odstranil. Případ Epsteina se stal mediálním nejen kvůli tomu, co udělal, ale kvůli tomu, kdo byl zapojen. Politici, podnikatele a celebrity. Kdyby nebylo těchto prominentních jmen, kdo ví, jestli by ho vůbec někdo vyšetřoval nebo zastavil. Možná by dnes dál pokračoval. Tvrdá realita je, že mnoho žen zažívá to samé, ale protože se to děje na soukromých ostrovech nebo v manhattanských vilech, nebo v obyčejných domech, kancelářích a školách, a protože tam nejsou slavné tváře a skandální titulky, zneužití jednoduše projde bez povšimnutí. Nikdo to nevyšetřuje, nikdo se nediví a nikdo to nezastaví. Podle OSN téměř 1 ze 3 žen na světě, asi 736 milionů, utrpěla fyzické nebo sexuální násilí někde v životě. UNICEF odhaduje, že více než 370 milionů dívek bylo v dětství oběti sexuálního zneužívání. Ve Spojených státech se stane sexuální útok každých 68 sekund. V Mexiku bylo jen v roce 2021 zaznamenalo 1,7 milionů sexuálních trestných činů proti ženám. To odpovídá 243 přepadením denně. Tyto statistiky jsou ale jen špičkou ledovce, protože většina obětí ani neuznámí zneužití. Bylo by snadné a pohodlné označit Epsteina za nelidského sociopata nebo anomalii, ale když se podíváme na čísla, je zřejmě, že nebyl výjimkou. Násilníci nevznikají přes noc. Vznikají tam, kde nikdo nic neřekne, kde za překročení hranic se nepotrestá, ale tleská. Epstein nebyl anomalie, byl výsledkem systému, kde mlčení znamenalo souhlas. Jeho rozhodnutí bylo jeho volbou, ale to, že mu ta volba proházela tak dlouho, je naše selhání. Chceme-li zabránit dalším podobným případům, musíme začít u toho nejzákladnějšího. Už nesmíme nikdy mlčet, když někdo zkouší, co všechno mu projde. Pokud jste se vy nebo někdo ve vašem okolí stali obětí násilí nebo zneužívání, nemusíte na to být sami. V Česku funguje non-stop a bezplatná pomoc. Díky, že jste se dívali. A nezapomeňte, že změna začíná tím, že přestaneme odvracet zrak. Uvidíme se příště.